Co ti ten pes udělal? Řekni, no. Řekni, co ti udělal. Zdrhla, ale na tvrdo. Ke mně tady. A už se říti, už ji plácají uši. Tak ona za pánem šla. Jo, no, já ti říkám, že chytla tu stopu. No, co to bylo? Sedni. Co to bylo? To se dělá, toto, tak a už tě nepustím za trest. Pejsek tam byl, no. Ty jsi kamarád? Pojď, jdeme, kamarád je tam, no. Kamarád. Pojď. Pojď. Pojď, necháme kamaráda, pojď. Řekněl bych, že mi se tak chtěla kamarádit. Netahej, jsem řekla. Juj. Jdeme. A teď jsi dostala. To nejde. Baško ji zase nacvičat, protože neumíš nic. No jo, je tam pes vepředu, tak co se divíme. Filmování za chůze, to je nejlepší filmování. Přele. To je to. Stačí. Sedni, Lara. Tak je hodno. Lehni. Lehni. Ukaž, jak umíš poslouchat. Lehni. Co to je? Lehni. Říkám, že sedni. Lehni. Lehni. No, taková jde. Je hodná. A zůstaň. Zůstaň. Taková hodná. Jsem to měla hodně přizumlé. Kde to jsme? Prišták? Kostelec, ne? Přehrada. Kostelec? Poprvní jsem tady vysedla z auta díky tady té paní. Ivánkovi. Vyčuraný obě nebo jenom jedna? Jenom jedna. Určitě víme, která. Lara, že? Kuchař bez ruky, člověče. Ten té práce moc nepodělá, když nemá ruku. Dobrotice, vesnice Dobrotice a výborná zmrzlina. Nedělám to jako reklamu na zmrzlinu, ale musím ho pochválit. Že to fakt teda... Jsme jezena na 14 dní.